Ahoj, já jsem Lucie. Ahoj, já jsem Jiřka. Máme tady pro vás super challenge, během který můžeš vyhrát tady ty úžasné oblečky od Caritra, který máme během cvičení na sobě. No a co je k tomu třeba? Vemte jenom kámošku a užijeme si společnou výzvu. Čekají vás tři cviky, které vám předvedem. Začínáme tím nejjednodušším, takže pojď do toho a zkuste s námi. Společně zažijeme spoustu legrace. Pojďte do toho, je to výzva, holky.